Pane předsedo, vy jste tady na konferenci ISSS v Hradci Králové prezentoval technický plán přechodu a zároveň i novinku, to je tento vůz, v jehož interiéru se právě teď nacházíme. Ano, tak jako řekl bych, že to tak novinka není. Samozřejmě ten vůz je nový, vlastně máme ho 2 nebo 3 měsíce, ale ta jeho příprava samozřejmě probíhá paralelně s tím, jak jsme připravovali technický plán přechodu, tak jsme si uvědomili, že budeme muset systematicky monitorovat a budeme muset monitorovat efektivně. No a samozřejmě, když už jsme budovali automatizovaný systém monitorování kmitočtového spektra, tak jsme jedno z těch několika vozidel dedikovali pro měření televizního signálu. Jak bude tento vůz tedy prakticky využíván? Tento vůz bude prakticky využíván, že na základě výpočtů pokrytí bude objíždět ty oblasti, které budou mít problematický dosah televizního signálu. To znamená, bude ověřit, jak to tam ve skutečnosti je, případně se zastaví, vytáhne anténu do té výše 10 metrů, proměří. Výhodou toho mobilního vozu je to, že vlastně umožní získat obrovské množství údajů, které bychom standardními postupy, to znamená, vyjede měřící kontrolní četa, vyjede na místo, udělá 10 měření. Tento vůz vygeneruje tisíce měření během několika hodin. Kolik těch vozů budete mít? Tento vůz specializovaný na digitální vysílání je pouze jeden. Ono to stojí trošku peněz, takže si ho můžeme dovolit jenom jeden. Jinak na ostatní měření pochopitelně máme další vozy obdobně vybavené, ale bez té specializace na televizní signál. Vraťme se teď k technickému plánu přechodu a k digitalizaci jako takové. Pan náměstek Zajíček včera v našem rozhovoru říkal, že se mu zdá, že ta digitalizace stagnuje trošku, že jsou klidné vody na pro jeho pocit, že by ty aktivity měly být nějak viditelnější. Co vy říkáte na tento názor? No, já bych se k němu trošičku přidal, protože vlastně my jsme svoje úkoly splnili. My jsme odevzdali na Ministerstvo průmyslu a obchodu, jsme odevzdali 6.3. jsme odevzdali technický plán přechodu. Mimo to samozřejmě my nesedíme a nemáme ruce založené a připravujeme vyhlášku o stanovení pokrytí. Máme připraven síťový plán, který máme i tu vyhlášku máme rozsáhle diskutovanou s odbornou veřejností, tak abychom mohli ty návazné dokumenty na TPP rychle vydat. Takže my jsme připraveni a skutečně jsme, abych tak řekl, zakleknuti a čekáme jenom na ten startovní výstřel a schválení technického plánu přechodu. Pane předsedo, druhá část našeho rozhovoru se týká spíše konference v Českém Krumlově, která se bude věnovat médiím veřejné služby. Já jsem se vás chtěl zeptat jenom, jak jste spokojen s médií veřejné služby a co byste si od nich, pokud nejste spokojen, co byste od nich vyžadoval nebo co byste si přál, jak by měla fungovat? Já teď nejsem si jist, že úplně rozumím otázce. Jestli se mě ptáte jako diváka, tak bude odpověď jedna. Když si mě ptáte jako předsedu, který samozřejmě koordinuje věci kolem digitalizace s Českou televizí, tak ta odpověď bude taky jiná. Já předpokládám, že to je spíš ta druhá otázka, ne, že bych se spíral odpovědět na tu první otázku, ale mám na to skutečně málo času, takže té televize moc nevidím. Takže mé výroky by nebyly úplně korektní. Ale musím říct, že ta spolupráce s Českou televizí je, řekl bych, téměř příkladná, intenzivně koordinujeme svoje činnosti. Podařilo se nám i ve spolupráci s Českou televizí najít tu kostru technického plánu přechodu, která umožní, aby Česká televize byla tím lídrem digitalizace. Takže a předpokládám, že to bude pokračovat i nadále. Myslím, že to je dáno i tím, že máme podobný přístup, projektový přístup k tomu, jak by se digitalizace měla řešit.